Ahojte, vítejte u tohoto videa. Toto video je po hrozně dlouhé době. Teda mám pár nových informací o Black a Piškotovi, že už mám doma, mají klec, což je teda super. A o tom, že budu nový telefon. Říkám vám to jen kvůli tomu, že asi už nebudu natáčet. Zřejmě pokud tenhle telefon vydrží, což si teda myslím, že nevydrží, tak budu natáčet dál, ale pokud ne, tak jako fakt nevím, co budu dělat, protože na ten druhý telefon to asi nepůjde dát, protože nevím, jak se přemístí YouTube. Pokud to budu mít uložený na SD kartě, tak ano, budu dál natáčet. No ale pokud ne, tak nebudu natáčet. Jo a jenom vám řeknu, jaký budu mít telefon. Budu mít Samsung Galaxy S3 Neo. To je takový ten větší, takže v nějakém videu vám taky ukážu. A teda tak, ale budu se kupovat zítra. Tohle video vyjde zítra asi. Dneska je 24. takže vyjde 25. tohle video, anebo možná i dneska 24. A 25. si zřejmě pojedu pro ten telefon. No a teda tohle by bylo teda asi všechno pro tohle video. Jo a ještě vám teda ukážu Blacky a Piškota. Teda tady má Black Chocolate a tady má Piškot klec. Piškot je zrovna tady. Tady je Piškot a Black je zahrabaná v domečku. Nechci vytahovat, takže Piškot, Blacky, Trixie a tamhle je Alice. Takže 4 křečci. A už mám vánoční výzdobu. Hihi. Možná vy ne, ale já jsem hrozně blázen do vánoční výzdob. Mám takhle tady vánoční výzdobu. Tady takhle taky. A tady mám takhle zvonečky. A tady mám taky 2 zvonečky. No a teda tohle by bylo pro tohle video všechno a ahojky u dalšího videa.